Už Tchaj-wan žen. Přeji vám. Z tohoto důvodu jsem přesvědčen, že role demokratických parlamentů, role demokratických legislativních dvorů, horních i dolních komor na celém světě spočívá kromě popisovaného schvalování zákonů také právě v obhajobě demokratických principů. Obhajoba demokratických principů totiž není ničím jiným než obhajobou a ochranou svobodné demokratické duše našich společností. Jsem přesvědčen, že je povinností každého demokrata podporovat všechny, kteří hájí demokratické principy a někdy za nelehkých podmínek budují demokracii. Jsem proto velmi rád, že jsme v rámci naší senátní parlamentní diplomacie mohli za vámi přijet, abychom si navzájem vyměnili zkušenosti, podpořili se a rozšířili vzájemnou spolupráci. Se americký prezident John Fitzgerald Kennedy ve svém slavném projevu Ich bin ein Berliner jednoznačně vymezil proti komunismu a utlačujícím režimům a podpořil obyvatele západního Berlína. Řekl, svoboda je nedělitelná a pokud je na světě jeden člověk zotročen, nejsme ani my svobodní. Větou Ich bin ein Berliner pak vyslovil svoji podporu západnímu Berlínu a nejvyšší hodnotě svobody. Dovolte mi tedy nyní, abych i já vyslovil osobně svoji podporu Tchaj-wanu a nejvyšší hodnotě svobody. Abych skončil své dnešní vystoupení tady u vás v legislativním dvoře, tedy u vás na Tchaj-wanu, možná skromnějším, ale stejně důrazným prohlášením. Já jsem Tchaj-wanec. Už Tchaj-wan žen. Přeji vám.